Cacti. Jo, vteřinku. Hned to bude. Stojí tam pořád. Jedem. To už je poslední snímání. Přišel jsem se tak vyděsil, a tomu nekdo. Tady je ten okroužek, já ho prvním udělal. Ne, není okroužek, to není nikdo. Tak Renata, aspoň do klubu. Tomuhle z probu. Tak pojďte, no. Tak pojďme. Nějaký ještěry a štíry.